cítím, jak ti tepe srdce, ejo, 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 ejo. Já cítím, jak ti tepe srdce. Ježíš, co to? Vykradli nás. Ne, tati, to se nestalo. Prodala jsi všechny nástroje? Bezva! Ne, já jsem je rozdala. No, ale pak jsem vybrala 10 000 dolarů na zaplacení. Skvěle! Ty jsem taky darovala. Je to až moc napínavé. Řekni mi, že má ten příběh šťastný konec. Děti mají nástroje a dost peněz, aby školní kapela fungovala celé roky. Co nějaký happy end pro mě? Je mi líto, tati. Tak to máš teda průšvih. Budu tě muset potrestat. Já? Tě? Nikdy jsi nezlobila. Nevím, co mám dělat. Něco už vymyslíme. Díky.